čus. Sibířán se odmaskoval. Celý český internet tím žije. Nejlako, nejlajkovanější fotka na Instagramu. A já nevím, co všecko. A teď o tom natočil reakci Sibiřan. Wow. Pojďme se na to podívat. Pojďme se na to podívat. Dneska se podíme na to, že se Sibiřan odhalil. Neplánoval jsem ani, že tohle video natočím. Plánoval jsem, že to dám na Je to takový trošičku zvláštní, uznám, že točit reakci o tom, že jsem se odmaskoval, možná nějaký vysvětlení, proč jsem se odmaskoval, jako uvidíme. Instagram. Někdo to uvidí a skončí to, ale nečekal jsem, jaký to bude mi dopad a že se to bude řešit takhle moc a hlavně, že budou lidi psát tyjo, pět dní po to, co jsem to vydal pořád do komentářů ohledně toho. A, takže to točím, abych vám to tady asi trošku osvětlil. No a já si myslím, že jsi to čekal, protože se eh, odmaskoval jako nejsledovanější český reakční kanál myslím si, že si to čekal. A jsem zvědavý, co zatím všecko bude, protože čistě jenom z výhružek my tě líknem, by ses asi tak jako nezgecnul, nebo možná tě špatně odhadu, si běžané červí protože si to zasloužíte, jelikož díky vám jsem tam, kde jsem. A až jsem nečekal, kam až se to dostalo, dostalo se to třeba do top 5 nejlakovanějších fotek na českém Instagramu během dvou dní. Celý Twitter, mm. TikTok, Instagram, všechno tím zaspamované. Bylo to v každém bulvárním článku, co jde, bylo to na, na primě, na blesku, super. Tady je, tady je dobrý dotaz v chatu, nechápu teda, proč má stále masku, když už je jeho tota prozrazená, ale samozřejmě je jeho věc. A odpověď na to od Highland Eagle jde o image, kterou vytvoříš, za mě v poho s maskou to bude vždy si No, jestli to bude s maskou nebo bez masky, si myslím, je to úplně jedno, ale myslím si, že to bude mít ještě nějakou, nějaký takový doběh, tak jak to mělo u Agraela, víceméně u kohokoliv, kdo se demaskoval. Jo? A ono mu to samozřejmě může přinést i nějaký plusy, ale samozřejmě i nějaký minusy, to, že se demaskuje, protože ho budou lidi víc na ulici prudit. Čertví, červí. jo. Jako, kdyby si šel po spoluprácích, tak samozřejmě odhalená tvář rovná se víc nabídek když půjdeš po tom, že si zachováš svý imič, rovná se dále zahalená tvář. Jsem zvědavý, kterou cestou se Sibiřan vydá. Extra, fakt všude, kde tohle. Takže tady na začátku budu mít menší monolog ohledně tohohle všeho a pak se podíváme na nějaké reakce, jak na to reagovali ostatní. Já osobně to budávám tak měsíc, měsíc, než se Sibiřan na tu kuklu úplně vykašle. Já jsem myslel, že dám to na Instagram, zůstane to na Instagramu, ale jak se to všude dostalo, tak jsem si říkal, že si taky ukrojím menší kousek toho koláče views, že jo, když, když už se jedná o mě. Ty... Hej, ukrojící koláč views sám na sobě je docela sekec, no. A za jeden den 274 tisíc views. Myslím si, že znám lepší, lepší Sibiřanový videa. Sice má merch postavený na masce, na kukle, ale to je úplně jedno. Nemá merch postavený na kukle. Kukla je jedna desetina nebo možná jedna, jedna dvacetina jeho merče. E, má na tom postavený tak možná logo, a to si myslím, že je úplně jedno, takže nemusí pokračovat s maskou, jo? Jestli si tady myslíte, že uděláš jedno logo a pod tím musíš pokračovat, to logo se dá samozřejmě dodělat a zrovna, zrovna jako e, základy tváře s tím f***čem si myslím, že by mohlo být dobrý nový logo, nový rebrand, ale je to těžce jeho věc. Jestli jako si myslí někdo v rámci jako grafického designu, že hele, tady máme v logo kuklu, tak musíme už na furt kuklou a musíme fungovat na furt kuklou, tak realita je trošku někde jinde, realita je jiná, jo. To je takový trošičku nesmysl. OK? tak si z toho se beru taky nějaké ty views, takže tady se na to poprvé a naposledy vyjádřím, takže budu velmi rád, pokud v dalších videích už to nebudete nějak zbytečně rozmazávat, protože jsem opravdu nečekal, že pod každým novým videem, co vydám od té doby, jsem vydal třeba pět videí. 80% nejlajkovanějších komentářů bude ohledně tohle. Hodně lidí se samozřejmě může ptát, proč jsem to udělal. Udělal jsem to z jednoduchého důvodu, protože už mě nebavilo. Každý jeden člověk se na tom snažil nějakým způsobem zviditelnit, získat views nebo vydělat peníze. A každý jeden měsíc se objevoval někdo, kdo si na tom chtěl nahraba čísla. A to stejně přijde, jako to bude dál, to bude pokračovat. Hele, pokud Sibiřan zůstane s maskou, to bude pokračovat dál Lidí, kteří si na tom budou chtít hrabat čísla. Sibiřané pro boha že si na to by někdo chce nahrabat čísla, když ty si sám hrabeš čísla na ostatních. Ano, je to podle mě, řekl bych, je to neetický, když řekneš mám kuklu, protože chci svý soukromí, tak do toho prosím nehrabte, tak jako mě přijde trošičku neetický, že lidi tě chtějí odmaskovat, že lidi tě chtějí vlastně spojnout, doxnout, dá nevím co všecko, to je špatně. Na druhé straně přiznám se, kdybych měl tvoji fotku, jak vypadáš, tak je taky vole spojnu. A udělám si na tom views, jasně. Jo, myslím si, že osobně jako můj názor je, že si Byřan se plánoval odhalit trošku jiným způsobem někdy v budoucnu a zarobit na to mnohem víc. Takhle to byla taková hurá akce, u které Hele, já nevím, já jsem se s tím, já jsem si tím neprošel, že bych měl skrytou imiž na internetu, že bych byl neviditelný, že by mě někdo chtěl prostě jako spojnout a říct, to je on, to je ten youtuber. Já jsem do toho šel vždycky se svým odhaleným ksichtem, takže čertví, ale myslím si, že tohle toto je třeba to taková jako nějak naplánovaná akce. Ne, že já se nenechám vidět a ten srdcerivný text k tomu. Já se nenechám vidět, vy mi všichni můžete. Tak a tak a tak. Já si myslím, že pod tím bude něco jiného. Já si myslím, že pod tím bude zamaskovaný ještě něco jiného. Jo. Celý mě to přišlo takový trošičku zběsilý, protože spousta lidí říkala, že uh, Sibiřana odmaskuje, byl to Mike pán, pak ti šašci, co ho měl, co ho měl, Tadeášek nakrmit rybičkou, ten, co se pokecal kečupem, rozumíš, jo, někde v mekáči a tvrdí, že ho nakrmil tady k rybičkou a takovýhle, tak zrovna u těchhle těch salátů mě přijde docela divný, že by Sibiřán jako tak se vyraplil a tak a teď se jdu odhalit jenom proto, abych vám zebral těch pár views, když sám je nejsledovanější český reakční kanál ze 100 000 views denně. Nevím, no. To už je po nějaké době přestane bavit, víš To, no, že mě tady někdo odhalí, bla, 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 už tady minimálně dva roky. Několik lidí díky tomu získalo 100 tisíce miliony views a tisíce followerů. A já tady lopat tam nebudu dělat content, tak jsem se rozhodl, že když... No jo, jasně. Jasně, CB, jasně. Ty nebudeš lopat nám dělat content. Do té doby, dokud nepřijde nějaká OF holka, která potřebuje promo a je víceméně neviditelná. Přesně do té doby, než na ní uděláš reakci, chápu. Že už tak už, tak jsem to udělal. Ani jsem v ten moment na tím moc jsem přemýšlel, samozřejmě jsem na tím přemýšlel poslední dva, tři roky, že o co by se stalo, kdy to udělám. Věděl jsem, že dřív nebo později něco takového se stane, protože nemůžeš být v číslech a ve velikosti, jako jsem já, a udržet si to, to bys musel být například jako gamer. Jenže co já jsem slyšel od různých lidí, tak ten nikam nechodí, nebaví se s nikým, používá ještě nějaký voice changer, dokázal bych to udržet, kdybych měl milion odběratelů, ale to bych se nesměl s nikým bavit, že jo. Já občas jsem takový mírně sociální a velmi rád někde chodím s lidma, a jsem s lidma a budu rád, když to nebudete už řešit v těch komentářích. Já podobně mě z toho důvodu, že to je přesně to, co oni chcou. Všichni. Ale budou to řešit lidi, jasně. Vormaskoval se a teď budou další až roku řešit, nebo další měsíc řešit, proč furt natáčíš v kukle. Jo. To je image, víš? No to je úplně jedno, jako máš image. To je něco, jako kdyby všichni byli zvyklí, že nějaký youtuber natáčí v takovémhle tričku, tak už se nikdy nemůže převlízt do jiného trička, furt musí natáčet v takovém tričku, Jestli s kuklou, bez kukle, tyjo, jestli uh, ve studiu nebo venku, zavřený, nezavřený, izolovaný, neizolovaný, to je prostě všecko otázka jenom nějaké drobné semantiky, ale tak jak to tady proběhlo v chatu, jo, jestli Sibiřan natáčí s kuklou, protože je to jeho image a bude natáčet dá s kuklou, musí, ne, nemusí, doslova nemusí, jo, kdyby, kdyby něco musel, tak musí třeba dejchat, ale nemusí natáčet v kukle. I kdyby nechal to logo takový, jaký má, tak nemusí natáčet v kukle. Ti lidi, kteří pořád vyřvávali, jak mě odhalí, přičemž ty vole neměli vůbec nic, tak jsou přesně tohle, aby se lidi přestali. Tak počkej, tak jako neměli vůbec nic, tak proč se zvodhaloval? Já se nenechám vydírat, já, mě, to, mě to trošku nekoresponduje s tím tvým textem na Instagramu, jo. Ale zaměřovat na mě, na to, co říkám na moje videa, ale na to, jak vypadám. A to se jim teď díky tomu i daří, že všichni to v komentářích řeší. A že budu rád, když už to nebudete v těch komentářích řešit. Já vím, že jsem krásný, já vím, že jsem Sigma, ale stačilo mi těch několik tisíc zpráv. Sarkazmus, chápu. A, v a stovek TikToků holek ty vole, že já jsem normálně nechápal, já jsem viděl několik set videí holek, jak tam ze mě byly úplně, že skončené. Pro mě se absolutně nic nemění, vidíte, že normálně vydávám videa jak před tím, protože to na tom se není co měnit. Já teda nechci nic říkat, ale... <laughs> Hele, tady síba vybil náboje Mikový Pánovi Detektivovi tak aby náhodou Mike pán ze vsteku nezačal ze Sibiře nadělat opata. Chápeš? Jo? Aby nezačal řešit nějaký kompro úplně jiný na něho. No tak dal jsem fotku na Instagram hotovosti jako. Žádná velká změna se tady asi úplně nekoná. Ale když budu jakože trošku upřímný a bude to tady trošku takový deep talk, tak ono to může znít divně, ale být zahalený youtuber může být stokrát náročnější psychicky, než být jakože veřejně odhalený, protože já to porovnám s tím, čím si procházel hajzet protože jsme se o tom bavili, takže trošku mám nastíněno no co se mu dělo. A když máš nějakou sociální úzkost a asi paranoidní a bojí se, že kaž na každém kroku podbě někdo jde, tak když si jakože veřejná osobnost s veřejným vystupováním, tak tam to není ani paranoia, protože nejspíše pravda, že někdo jde. No ale v moment, jsi, jako já zahalený a, a, šel jsem někam. A když jsem teda byl někde s něk někým slavným, ať už influencer, reper, cokoliv, necítíš se úplně komfortně, asi ještě 30 krát více paranoidní, protože ty nevíš, že se tě někdo nepozná. Nebo někdo vyfotí, hele, tady jde nějaký známý reper, influencer, vyfotí ho, no a vedle toho jsem já. Jako ta paranoia u mě občas zacházela až do takových extrémů a mě se pomalu začala z toho formovat až sociální úzkost. A tady jsem o to, abych brečel, víš, co já se s tím vypořádával, vole, vypořádáváme to, jsem chlap, tak jsem se s tím nějak doma je vypořádal. Problém u mě ale je ten, že v moment, co já jsem pod nějakým tlakem, po cítím nějakou Takovou úzkost či nějaký nedobrý pocit, tak ve mně se to nepřetaví ve smutek, pláč, ve mně se to přetaví v hněv a v agresi. Takže já jsem byl. Mm, jo, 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 jo. Všichni jsme velcí zlí kluci, ano, samozřejmě, jasně. Ach, jo. Jako já chápu, že se vyrovnáváš s nějakou paranojou de facto, a na druhé straně, když někdo vyfotí, tak neví, kdo sešne. Tedy pokud nechodí, že nevy, nevyřváváš, že ale já jsem si běžám bez masky a tak dále. a jako, že po tobě někdo jde, to už je fakt jako na léčebnu. Já chápu, jako, jo, joke, jo, nebudeme, nebudeme to brát nějak do hloubky. Ale e, být zahálený znamená chránit si svý soukromí. Aby ti vydrželo soukromí, nesmíš ten svůj ksicht ukázat ani ostatním influencerům. Já se třeba divím, že ho dávno nespojnul někdo jiný. Jo? Protože viděl se spoustou a spoustou lidí, kteří prostě ho viděli bez masky, bez kukly. Takže prostě pokud se neukazuješ lidem, kteří tě můžou spojnout bez kukly, no tak se nemáš jako čeho báda, proč by paranoidní. Ale jako mixovat to a hele kluci, dokud tady není kamera, nemám kuklu, jsme kámoši, zapne se kamera, musím mít kuklu, to je fakt na palici, tomu věřím, tomu věřím. Velmi často byl hodně těkavý a tím těkavým myslím, že tohle mám bohužel ze svých velmi špatných některých zkušeností. Že v moment, kdy, kde někde je hodně lidí, anebo někdo cizí najednou začne šahat do kapsy nebo začne cokoliv dělat, tak začnu tíkat, protože mi tam do té hlavy naskočí, co jsem kdy v životě viděl a co se stalo. A začnu být velmi obezřetný, až občas jsem byl agresivní, protože jsem, jsem nevěděl, jestli typek nevytáhne zbraní, nůž, něco, co. A proč bych vytahoval, můžu vědět, protože já jsem se s tímhle tím fenoménem, o kterém teďkom si mluví, potkal v jednom jediném případě. Ten vám za chvilku popíšu. Kolik? No a teď si to vynásobte třeba stovkou tím, že ještě jak vy, co když ten člověk ví, kdo jsem, blablabla. Bla, bla. Upřímně tohle to mi docela dost pomohlo a od té doby, co jsem to opustil na ten Instagram. Furt tady o tom mluvím, velik, kdo z vás to ještě neviděl. Dobrý, dobrý, hele, OK, OK, okay jasně, to zase bude tři zatky a pingu, ale. Uh, když jsem jako aktivně chodil na tréninky sebeobrany, tak jsem měli několik trenérů a několik seminářů s vysloužilými legionářema. Jeden a tímhle tím ho zdravím, Filip Timbary, absolutně fantastický kluk, v hlavě srovnaný, prostě v klidu borec, v čilu, non-stop, ten byl non-stop v čilu. Jo? Nesmíš dopustit, aby ti bylo ublížený. Kopnout někoho přímo do mezi noží není srabárna. Utíct není srabárna. Hlavně musíš být v bezpečí. Někdo tě přepadne, chce tvůj batoh, Neeskaluj ten konflikt, klidně mu dej ten batoh. Nic v tom batohu není tak drahý, jak tvůj život. A tak dále, a tak dále. A druhý trenér, a toho ale jmenovat nebudu, totální paranoik. To, co popisuje Sibiřan. Byli jsme na městě s partou a říkáme, hej, na, na v Brně, tam jsou lidi, tam se hraje muzika, pojďme se tam podívat. A ten tejpek, blázníš do toho davu? Víš, kolik tam je hrozeb z každé strany? Teď čet, jako já si nedělám srandu. Jo, já si vezmu tušku. Teď nechci skomolit název toho trnu, který si nosíš na sebe, si to kobuta nebo tak nějak. Takže on nonstop chodil tak lens. s tím trnem. Jo, prostě tak. A nonstop s tím trnem, nonstop nachystaný ramena. Jeli jsme tramvají po Brně. Šalino, soráč, šalino. My jsme si posedali, borec, trenér si stoupil dozadu do tramvajky, tak a furt tu tramvajku skenoval. Už jenom proto, jak vidíš toho borca, se cítíš nekomfortně, nepříjemně, protože čuješ, že on něco čuje. Jo? A prostě tam borec stojí. Jdeme do kina s partou, tenhle ten tapek si objedná, koupí lístek vlevo, vzadu úplně, a tam sedí a skenuje skenuje to kino. Já říkám, co z toho filmu máš? Nebo já se stíhám dívat. Ale hrozba může přijít kdykoliv, odkudkoliv. To je na hlavu. To je na léčení. To je normálně jako na prázdniny v polstrované cele. To mě přijde už trošičku přepal. Jako čut, že já jsem viděl, já vím, co se může stát, já vím, kde, co, jak. Kobutan. Jo, ok, díky, díky, čete. Jo, může... To je normálně jako příznak fakt paranoji, ale to, že jsi paranoidní, neznamená, že tě oni nesledují, chápeš? Toto... Uh, jestliže, jestliže tohle toto nějak pociťuje, tak Buk to nezvládá s výstavy, nebo se moc zažil do sebe obrany a moc se zažil do těch nejvíc katastrofických scénářů, nebo nevím, jo, No, takže se podívali na můj Instagram, jsem tam na ženu nějaké lidi. Další insane věc, ty vole, ta fotka má 150 tisíc lajků nebo kolik a přibylo mi 30 tisíc followerů za dva dny. Každopádně ta moje úzkost sociální, to nepohodlí toho, tak tu moji agresivitu mezi lidma jenom ho hodně zhoršilo. Takže mi tohle. se si řekl, že se cítíš líp, že se zvodhalil, teď to zhoršilo. Já jsem možná někde asi ztracený v nějaké Matrixové smyčce. To předpokládám dost pomůže. Taky jsem viděl hodněkrát, že lidi psali do komentářů, že jsem to nezmonetizoval, že jsem říkal, že to strašně zmonetizuju. No, jako on je že ono to nějak nejde. Jako myslíte si, že jsem o to nepřemýšlel? Jako hele, kapitalismus čistá forma tady před váma. Myslíte si, že jsem o tom nepřemýšlel? Uděláš odhalení na Hero Hero. Do půl hodiny to je všude po TikToku a všude po Instagramu, pak už si to někdo nekoupí. Uděláš. Že to musíš udělat promo, aby si nahnal lidi na to Hero Hero, pak už je ti to jedno. Pak, že to jde na Reddit a všude je ti už celkem šumák, jo nějaké odhalení, aby to nikdo nemohl screenshotnout, no, ale jak se na to podívají po případě, když to půjde nějak, aby to nešlo screenshotnout, tak to vyfotí na telefon. Jako, pokud máš jakože jednu fotku, kterou chceš prodat, ale nechceš, aby se šířila, tak to je nemožné. Jedině, že bych udělal nějakou akci, ty vole, jak nejfake, že co jsem slyšel, tak nejfake udělal nějakou lucernu a tam udělal odhalení. To mě přijde jako, že fest trap, ne, ty vole. To jsem to radši na Instagram, vole, na 12 hodin jsem si vypol telefon a nevnímal jsem svět. A na to, jak jsem hodně negativní, jakže realisticky, pesimisticky, tak až překvapivě hodně těch pozitiv, mě začalo napadat potom, co jsem ho udělal. Například to, když se teď huňá hrotil s jírou, že Jira na něho chtěl poslat právníky a to, klasická Jirovina. Tak mně došlo to, že já vlastně teď už se můžu bránit, protože to si asi tak hodně lidí novinuje, ale já jsem se nemohl pořádně bránit kvůli tomu, že když by se teda něco hrotilo, nebo by někdo se dopustil něčeho špatného vůči mně, tak já jsem nemohl udělat skoro nic z toho důvodu, že když, by se, když bych to teda chtěl dát k soudu, cokoliv, což za celou dobu internetové existence mě napadají možná dvě věci, které bych dal k soudu k z těch tisíců, takže to není nějaká běžná věc, co by se dělá. No. Mm -hmm. A to mě zajímalo třeba konkrétně kdo, ty jo. Ale nemohl jsem, protože k tomu soudu, tak tam musíš, tak tam musí být všechny tvoje informace. Musíš tam vystupovat ty, nebo lidi, kteří za tebe vystupují. No to už mi teď jedno, že jo. Takže... Tak vzhledem k tomu, že tam musí být lidi, kteří tě zastupují, tak tam nemusíš být. A můžeš si sedět dál v klidu doma s kuklou nebo bez kukly, to je úplně jedno. Možná se v tom fakt jako já zbytečně ztrácím, ale tady hledáš věci, které vlastně jako není potřeba hledat doteď jsem skoro všechno nechal být, prostě dobře je to, co už teda nějak mě to je extrémně nepoškodilo. O teď, když se někdo něčeho dopustí na mě, anebo mě někdo ty vole bude vyhrožovat. Pr A pozor, Pozor, jdeme na to. Admáda advokátů nadstoupí. Právníka má, tak můžu jít konečně all in a můžu konečně využít toho postavení. Od teď to budu řešit, ano, dobře, OK. Dní, ve kterém jsem díky vám, že všechno, co teď v životě mám, tak je díky, díky tomu, že mě lidi sledují. A když si teď někdo bude hrát na fréra, bude na mě posílat 30 krát denně právníky a vyhrožovat jim na Instagramu, víc, víme, kdo, na koho jsme reagovali s Vilim, tak můžu dát nohu na plyn a jet do toho naplno. A věř mi, že já když se do něčeho pustím, já se to jen tak nepustím. Hmm, jasně, jo, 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 ty jsi bulldog. Ty jsi neskutečný trhač a bulldog. Hele, jako jedna věc je tady zůstává, jo. Viděl jsem video od Agraela, který řešil, že se Sibiřan odmaskoval, protože eh, Agrálus taky fungoval zamaskovaný. Vidím video tady od Sibiřana a jediný, co vidím, jediný, co já osobně vidím, je pičo, takovýhle ego, ale kurva, takovýhle ego. Já, když se do toho pustím, tak ne to. No, to jsi jediný, to jsi jediný. Sibiřane, to jsi jediný, kdo když se do něčeho pustí, tak je jak za bulldog. To jsi jediný, ale ty mě seš tak nesympatický, až to hezky není. Já si nemůžu pomoct nějakého mě neznámého důvodu. Mně je to to absolutně proti Celý to jednání Sibiřana. Do určité doby já jsem na něho koukal, zaportil jsem a poslal jsem mu do nejty. Mám tady merch Mikinu. Jeho, ve které už tak maximálně cvičím, možná bych pronišel, vnišel pro brambory, to je tak vše, jako všechno. A od určité doby Sibiřan je jako hafona egovaný, ano, jako má být na co, bez diskuze, má být na co, je to největší český uh, reakční kanál, ale jako až tak extrémně, jo, mravokárce, prostě Přitom jako přitom na to, jaký je mravokárce, a jak prostě říká, kdo všeho jde a to a to, tak na ty lidi, kteří mu dají aspoň trošku validní argumenty, tak prostě nereaguje. Má na háku. Jo. Je mu to... Já, já, to chápu, jo. Jako ze své velikosti on si může vybírat, na co bude reagovat a na co nebude reagovat, ale v do určité doby tvrdit, já reaguju absolutně na všechno, pak začít tvrdit, já reaguju na to, na co chci a teď do toho začít řešit ještě, já do toho půjdu naplno s právníkama. Když do mě někdo pojede, no, tak jo, tak vole, si třeba, já nevím, tyjo, tu kuklu nad spy do sedacího otvoru, jako mě je to úplně šumák, ale za mě, za mě je Sibiřan Tejpek, ze kterým prostě já, já, já vím, že mi teď spousta lidí v komentářích řekne, že on s tebou taky ne, ale já bych si našel ani na kafe. Od určité doby fakt ne, a to jsem ho měl hodně rád. Jo. Mám vůči němu jako doslova, antipatie. Doslova. Hmm. No nic, to je všechno, no. Hele, respekt, respekt si Bidanovi, že se odhalil bez nějaké monetizace. A to je tak asi celý. Vyfoukl tím pár borcům vítr z plachet. A namáhá se tam kvůli tapekům, kteří mají tisíc, 2000, 3000 tisíce, tisíce lidí na TikToku nebo kolik. A namáhá se kvůli Mike Pán, který uh, rozdává hero hero, aby mu tam někdo šel a doufá, že zapomene na to, že tam je zadarmo přilážený ten člověk a že další měsíc už zadarmo nebude. Dobrý, přijde mi to celý takový zvláštní, takový trošičku shady a to finále mě přijde, to finále si myslím, že nás teprve ještě čeká. Protože to finále je mě absolutně zakrytovaný. Nevím, co si pod tím letím vysvětlit, představit a hledat. U Sibiřana pod tím nebudu hledat tu jednoduchost jenom. Jo? Mějte se, čau, čau, čau.